Otázka zní, co si myslíte o reklamě na tabákové alkoholické výrobky? Já si myslím, že by se neměly propagovat, protože cigarety ani alkohol nejsou zdraví. Neměl by se propagovat, protože škodí životnímu ovzduší a škodí zdraví. No, asi by se neměl vysílat, protože alkohol a cigarety zná každý, takže asi ne. Myslím, že to škodí lidem i lidem okolo. Že to škodí přírodě a lidem v okolí.